Strana 16, cvičení 3. Přečteme si zadání a rozhodněte, který z následujících nákresů odpovídá pohledu na stavbu. Krychlí zleva. Tak pozorný, se díváme zleva. No, takže to je tady o Kdo máte ty krychličky? Tak se vám opět vyplatí, protože to budete mít snadnější, když si postavíte tu stavbu a podíváte se na ní z této strany. No a my si to musíme představit. Tak jdeme na to, díváme se zleva a začnu spodní řadou. Ta je úplná. Takže úplná spodní řada je tady, tady, tady. Takže tady ne, no tady je to blbost. Tohle a tohle by muselo spadnout. Tak a pozor, v druhé řadě je pouze první zleva. A tady už to začíná. Tady je celá druhá řada a tady jsou dvě, takže takhle a takhle. No a tady, ano, odpovídá to. Ve třetí řadě je pouze nad tím. Takže je to takové L. -ko. Tak se podíváme, jestli je to správně. Výborně. Tak jedeme dál. Tohle to jako vždy nechám na vás. Přerušte si video a nezapomeňte, odkud se na tu stav budíváte. Tak máte, vybráno, výborně, díváme se zleva. Tak, představujeme si tady, to vypadá, že v téhle řadě jsou jenom dvě, ale pozor, i tuhle tu vidím tady, jakože je ta řada úplná. Takže vyhazuji pouze tenhle ten nesmysl. Tady by to padalo. Druhá řada, to je tady v té řadě, no vlastně ve všech, tak ta je taky úplná. Kde je úplná? Tady, tady, ta je neúplná. A tady. Je pouze prostřední sloupec. To by odpovídalo Ečku, protože tady je i ten levý sloupec. Tak, Ečko, Je to tak? Vybrali jste? Výborně. No, a opět vás vyzývám k tomu, abyste stavěli svoje stavby, no a dívali se na ně. Zepředu, z hora, zleva nebo zprava a dělali nějaké nákresy.